dobrý večer, vítám vás na našich devátých jednohubkách. Je vás tady hodně, z toho máme velkou radost, děkujeme. Jednohubky jsou chuťově intenzivní, kontroverzní, zábavné, někdy zbuzují chuť k dalšímu jídlu, což doufám, že se i nám podaří v tomhle našem formátu, protože tím hlavním cílem je pomoci nám všem vystoupit z našich bublin, ve kterých se běžně pohybujeme, z témat a lidí, se kterými si běžně bavíme, ochutnat nové věci, získat nové perspektivy, protože to je z našeho pohledu prazáklad všech inovací. Jinak je to vlastně stále mlácení té samé slámy. Takže proto tento formát. Dnes se chceme zabývat tématem kryptoměn, které v posledních měsících hodně hýbe světem. Například takový ministr hospodářství Švýcarska prohlásil, že země by se měla stát kryptonárodem. Vedle toho Čína zakazuje všem svým občanům obchodovat s kryptoměnami a dokonce dává všechny krypto, burzy a další místa, kde se dá obchodovat, na banlist svého velkého firewallu. Mezitím Bitcoin síť žere ročně tolik energie, 32 terawatt hodin, že to odpovídá spotřebě celého Dánska. A jedna transakce v nás stojí 250 kWh, což je tak zhruba potřeba 9 dnů průměrné západoevropské domácnosti. A stojí to někde kolem jednotek až 25 dolarů. Tak on tak jako různě kolísá. Což jsou takové zvláštní zprávy vzhledem k cílům, které kryptoměny měly, což bylo osvobození, že jo, a žádné poplatky a rychlé transakce. Vedle toho se nám objevuje nový fenomén, a to je financování startupů pomocí vydávaných kryptoměn. V roce 2016 celková suma ICO, takzvané Initial Coin Offering, byla přes celý svět kolem 250 milionů dolarů a v roce 2017 to bylo 5,6 miliardy dolarů, což je velmi dramatický nárůst. Bylo to mimochodem 913 ICO, a úspěšných z nich bylo méně než polovina. V České republice nám tady licenci České národní banky získal fintechový startup Saifu, který se hodlá konkurovat bankám, který získal ve svém ICO 5 milionů dolarů zatím. Hype kolem kryptoměn je tak veliký, že dokonce firma, která se jmenovala Long Island Iced Tea, která vyrábí Iced Tea, potom, co se přejmenovala na Long Blockchain Corporation, zvedla hodnotu svých akcí druhý den o 280%. Bez toho, že by měla jakoukoliv vazbu na jakoukoliv kryptoměnu, blockchain, na jakoukoliv technologii. Takže to je takový rychlý průběh toho, proč, co se to tam děje vlastně. Proč tady dneska sedíme. A protože se nám osvědčil koncept dvou diskutujících, z nichž každý řekne svůj pohled na věc a pak o nich diskutujeme, tak bych rád dneska přivítal Mojmíra Hampla, který je viceguvernér České národní banky, člen bankovní rady a také liberální ekonom, což je mi velmi sympatické. A Martina Baroše, kde mi sedí Martin tady, který je CEO českého startupu Kryptelo, který jako první česká firma zvládl udělat ICO podle českého práva. Takže pánové, zajímalo by mě, jestli ty kryptoměny jsou hot or not. Prosím vás o vaše úvodní slova. Děkuji, že vás dorazilo tolik. Jak už bylo zmíněno, my jako Kryptelo jsme se rozhodli, že vstoupíme do světa kryptoměn, konkrétně, že využijeme ICO z mnoha důvodů, o kterých budu později mluvit, ať už je to awareness produktu, nebo ať už je to funding produktu a další. A rád tady povím víc detailů o tom, co se nám osvědčilo, co nám fungovalo, jestli nakonec to byl dobrý nápad nebo špatný nápad. A připravil jsem krátkou prezentaci o tom, abyste viděli, co vůbec děláme a proč zrovna nám dávalo smysl do tohohle toho světa skočit.
Mám se pustit rovnou do té prezentace? Je to na vás, nyní každý z vás má 20 minut, aby podal svůj pohled na věc. Tak jedna věc je, že se mě často lidi ptají, jako co teda vlastně děláme, a obvykle informace, že jsme blockchain-based security company, je něco, čemu v podstatě moc nikdo nerozumí, tak jsem si říkal, že by bylo fajn, kdyby se to pokusil vysvětlit někdo srozumitelně, a proto jsem vybral tady Jeffa Bartna, spoluzakladatele Electronic Arts, který je jeden z našich advisorů, aby řekl, proč zrovna on si myslí, že krypto dává smysl a co to vlastně pro něj znamená. Everything we do, every place we go, we're being tracked. My inspiration comes from the fact that it was clear to me 35 years ago that technology was going to completely change the way people live. My interest is in helping companies grow and reach their full potential. Cryptello was a company that I was introduced to by Martin Barros. I really appreciate people who are passionate about what they're doing, and it's fun for me to get up in the morning and find out what somebody's going to say next, what creative idea is going to come out of them. He had a special ability to focus on what was going to be important in the security world. Customers who are using Cryptello's products really appreciate the fact that they're in control. I think Cryptello can bring to people the security, the feeling of security, that they can maintain their own privacy. Cryptello is a company that's going to help everybody in the world feel like they can maintain control over their personal identity and their security. I want to be in control of how that data is used and who is tracking it. Další důležitá věc, která je v tom našem světě, to znamená ve světě bezpečnosti, jsou vždycky lidé, kteří stojí za tím projektem. A jeden z lidí, kteří stojí za Cryptellem, je Vlastimil Klíma, jeden z 10 nejlepších kryptoanalytiků na světě, který je známý třeba tím, že hacknul SSL protokol, což znamená hacknuté HTTPS, což je to, na co všichni spoléháme, když děláme třeba bankovní transakce. Ale je to v pohodě, vlastně je na naší straně, takže se nemusíte bát. Díky tomu, že já jsem strávil víc než 13 let v IT, vývoji a cybersecurity ve firmách, jako je Accenture, pracoval jsem pro Airbank, tak jsem potkal spoustu zajímavých lidí, kteří byli vynikající ve své práci. A ty nejlepší z nich jsem poprosil, aby se přidali na tu naší cestu toho, že vytvoříme bezpečnější svět, tak jak tomu říkáme. A skutečně jsme se na tu cestu vydali díky lidem, kteří mají více než 40 let zkušeností v součtu s enterprise vývoje systémů. A díky tomu, že se k nám přidali strategičtí advisory, kteří nám pomáhají správně budovat business tak, aby byl globální a aby mohl růst, tak jsme dokázali vytvořit nejlepší software našich životů, a to je Cryptello Platform. Zjednodušně řečeno, je to nástroj, který umožňuje vytvořit jakýsi obal kolem všech dat, které máte ve vašem počítači, ať už jsou přímo v počítači nebo někam posíláte. A díky tomu jste schopni mít plnou kontrolu nad tím, kde se ty data pohybují, kdo je otevírá, a mít přehled o tom, kdo s nimi pracuje a kdy. Jeden by si řekl, proč vůbec něco takového je potřeba. A to malé tajemství je, že většina systémů, které dneska běží ve vašich počítačích a telefonech, fungují tak, že začaly jako systémy, u kterých se budovaly vlastnosti. To znamená, že se nejdřív programovalo, aby jste mohli zasílat fotografie a abyste je mohli sdílet. A pak se začalo přemýšlet o tom, že možná by bylo dobré, aby ty fotografie nikdo po cestě neviděl. A zkrátka se začalo hledat nějaký způsob, jak vlastně ty data zabezpečit. A tohle je přesně cesta, jak by to být nemělo.
Když byste se rozhodli, že si postavíte obrovský dům, do kterého si dáte všechno bohatství a všechny věci, na kterých vám záleží, tak určitě byste je nezabezpečili malými dveřmi s malinkatým zámečkem. To prostě nedává smysl. Chtěli byste, aby tenhle ten barák byl postavený jako pevnost. A to je to, jak vzniklo Cryptelo. Jako řešení, v jehož DNA je bezpečnost. Nejdřív máte věc, která je bezpečná, a potom začnete vlastně na základě toho budovat všechno další, co potřebujete. A aby jsme si byli jisti, že skutečně tak, jak si myslíme, že Cryptelo je bezpečné, tak skutečně je, tak jsme najali jedny z nejlepších hackerů na světě, aby se pokusili to naše Cryptelo hacknout. A dokonce jsme jim dali zdrojové kódy, dokonce jsme je naučili, jak Cryptelo funguje, a i přesto nebyli schopni se do Cryptela dostat a rozluštit data, které jsou v Cryptelu uložené. A další otázka je, jestli se dá Cryptelo hacknout tak, že prostě použijete takzvaný brute force attack, to znamená, že zkusíte všechny možnosti a otevřete ten zámek, takže zkusíte všechny ty hesla, kterými se otevírá. Tak ta možnost tady samozřejmě je. Jediný problém je v tom, že pokud vezmete nejvýkonnější počítač na světě a necháte ho dělat tenhle ten úkol, tak se nedočkáte toho, až ten úkol doběhne, protože daleko dřív vybouchne slunce, vezme sebou naší zem a to už tady prostě nebudeme. Cryptelo dneska jako firma má dva existující produkty. Jeden z nich je Cryptelo Keyring, což je věc, která umožňuje všem těm, kteří máte nějaké kryptoměny, bezpečně zálohovat vaše kryptopeníženky, abyste je neztratili a aby to vaše kryptobohatství zůstalo v bezpečí. Další věc je Cryptelo Drive, což je NSA Proof Dropbox. Místo pro firmy, kam můžou ukládat soubory, sdílet je s kolegy a dokonce je sdílet i mimo firmu, jednoduše s kýmkoliv tam venku, bez toho, aby ti lidé, kteří ty soubory přijímají, museli cokoliv instalovat. Všechno běží v internetovém prohlížeči, takže pro ty lidi, kteří Cryptelo používají, je vlastně ta zkušenost úplně přirozená, jako kdyby používali cokoliv jiného, jako je třeba Dropbox nebo Google Drive. Možná lepší vidět, jak vlastně tohleto se dá použít v praxi, je na příkladu jednoho z našich zákazníků. In a few clicks you can start using Cryptelo in your browser or open the app on your desktop. For me it's really important to see that the things that I do in my life can make a change and make a difference. We need to keep our clients' data really safe, which can be hard in current times. Cryptelo enables that to us, and as an advantage, it's also very user-friendly. It works really simply. After you log into the platform, you can see the files, you can open them, you can create new ones, and you can also choose with whom you will the files share. You can also use it just as a one-time sharing, for example, with your accountant. Imagine there's a client with a paper document in his hand and he needs to send me the document really quickly and secure. Then he can just take out his phone, take the picture and send it over Cryptelo. It used to be really hard to keep client data safe while at the same time easily accessible for the work. Now with Cryptelo, it's a piece of cake. My name is Jakub, I'm a Czech lawyer and I work in Mavericks Legal, which is a Czech boutique law firm focusing on startups, venture capital, modern technologies and everything around it. Cryptelo makes digital security really easy and accessible for everyone. Protože nám přišla škoda, že technologie, kterou máme, je jenom pro nás a vytvořili jsme na základě ní několik produktů, tak jsme se rozhodli, že tu ambici posuneme dál, tam, kam jsme si ji vždycky přáli, a to, že vytvoříme z Cryptela globální projekt. Aby jsme toho byli schopni, tak jsme se rozhodli tuhle cestu naplnit pomocí ICO. Rozhodli jsme se, že pomůžeme trhu, který dneska je ohodnocovaný na 22 miliard dolarů, aby byl bezpečnější. A
máme celou řadu use caseů, ve kterých ta technologie už dneska je potvrzená a funguje. V našem předprodeji ICO se nám podařilo během 48 hodin získat víc než 1 milion dolarů. A samozřejmě ICO není jenom to číslo na konci toho, že získáte nějaké prostředky a jste slavní jako Karel Gott, ale je tam spousta otazníků, které potřebujete cestou vyřešit. A to je něco, o čem určitě budeme tady diskutovat. Děkuji za vaši pozornost a to je takhle krátce na úvod za mě. Martine, já vidím, že máme ještě chvíli nějakou. Myslíte, že byste ten předchozí slide tam mohl ještě vrátit a případně nám dát takové intro do té série těch jako témat, které jste řešili? Určitě ano. Tak v zásadě jedna z věcí, kterou ICO začíná, je vůbec to rozhodnout se, jestli váš biznis, vaše firma je vhodná na to, aby vůbec do toho světa kryptoměn vstupovala. My jsme tady slyšeli už v úvodu to, že spoustu těch ICO, které začnou, dopadnou vlastně velmi špatně, nevyberou nic, anebo vyberou strašně malinkato peněz, což typicky bývá v tom, že existuje spousty ICO, které jsou scam, kde prostě jenom někdo to zkouší, anebo existuje taky spoustu ICO, kde vlastně vůbec nedává smysl mít nějakou kryptoměnu. V ICO na začátku vždycky je dobré přemýšlet o tom, jestli tokeny, které jsou vlastně to, co vy vydáváte, tu kryptoměnu, kterou vydáváte, jaký vlastně bude mít účel, jak bude fungovat ekosystém těchto tokenů. Je to věc, kterou budete platit za službu? Je to věc, kterou si ten, kdo tenhle ten token kupuje podíl na zisku nebo část firmy? Je to věc, za kterou dostane podíl ve vašem impériu budov, které tímhletím způsobem budete monetizovat? Co vlastně je to, co ta kryptoměna bude dělat v tom systému jako takovém? A pokud nemáte dobrý důvod, proč zrovna by kryptoměna měla být to, co vám pomůže rozvíjet ten biznis, tak obvykle je to první známka toho, že možná ICO není dobrý nápad pro ten váš biznis jako takový. Pro nás je to kombinace toho, že získáváme komunitu, kterou potřebujeme, to znamená, náš projekt patří do toho kryptosvěta a ICO je velmi úzce spjato s kryptosvětem a s lidmi, kteří se pohybují okolo technologií. Další věcí je to, že díky ICO získáváme validaci toho, že ten nápad dává smysl a získáváme celosvětovou awareness vlastně toho našeho projektu. Takže díky tomu jsme schopni získat pozornost jak lidí v Argentině, Chile, tak se o nás zajímá někdo v Sydney, v Londýně a tak dál. To je věc, kterou bychom bez toho nedokázali, nebo velmi obtížně. A další věc je to, že ten náš nástroj, ta naše měna, funguje jako platidlo za naší službu. Ta naše služba funguje jako software as a service, takže těch důvodů je víc. A pokud máte takovýhle seznam věcí, pro které to dává smysl, tak je to první dobré znamení, proč na to. A další věcí je to, že je potřeba zajistit legislativní zázemí toho celého procesu, což je věc, která se typicky řeší tak, že si vyberete jurisdikci, ve které budete ICO realizovat. Těch jurisdikcí, ve kterých se ICO realizuje, je celá řada. Řada firm vlastně jde z ICO, z headquarters, potom té firmy na nějaké ostrovy. A tam ICO realizuje. My jsme si řekli, že jsme česká firma a možná je to trošku naivní přístup, a že chceme být česká firma a chceme i z ICO zůstat v České republice. A proto jsme se rozhodli, že budeme ICO realizovat tady a uděláme všechno pro to, aby jsme naplnili ty právní prostředky a to právní zázemí tak, aby to bylo v pořádku a aby my jsme se v tom cítili korektně za to, že jsme si nevzali skvělou věc a neodvezli jsme ji někam na ostrovy. Mám ještě pokračovat? Dobře. Další věcí je Know Your Customer. To je věc, která je zásadní. Vy získáváte skrz ty kryptoměny prostředky, takže je potřeba identifikovat toho, kdo si kupuje tu kryptoměnu, protože vám typicky zasílá nějakou digitální měnu. A v našem případě to funguje tak, že zasílá Ethereum.
a získává za to výměnou tu naši digitální měnu. Typicky vzniká otázka, jako jak mám jistotu, že když někam pošlu digitální měnu, která má nějakou hodnotu, která se fluktuluje, ale má jí, jak mám jistotu, že vůbec dostanu nějaký token za to, nebo to množství těch tokenů. Tak díky kryptografii je tahle ta situace vyřešená. Na tohle to se používají v světě kryptoměn smart kontrakty, což je prostě jednoduchá smlouva digitální. Je to program, který má napsáno, že když pošlu do toho programu jedno Ethereum, tak v našem případě dostanu 12 500 tokenů Cryptelo. A tahle ta směna vlastně probíhá automatizovaně. Takže my jako Cryptelo do ní nemůžeme zasáhnout, my nemůžeme ani v průběhu vlastně té směny říct ne, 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 už to nebude 12 500, ale bude to jenom 500. A to, že to nejde vlastně, zajišťuje přímo blockchain tím, že je to místo, do kterého prostě něco zapíšete a už nejde změnit, ani vymazat, ani říct, že to tam nikdy nebylo. Takže tohle je jeden z inovativních kroků, které ICO přináší úplně v praxi, že vám vlastně umožňuje udělat nějakého arbitra, ten smart kontrakt umožňuje udělat nějakého arbitra mezi výměnou těch peněz a těch tokenů. Další věcí je, že pokud děláte ICO, tak je potřeba se rozhodnout, co ty vaše tokeny, alias ty coiny, alias ta měna, vlastně bude dělat. Jestli je to utility nebo security, jestli ten token má nějaký jako opravdový důvod toho, že existuje a vlastně je to nějaký nástroj, za který dostanete službu, anebo jestli je to investiční nástroj. Jestli je to o tom, že ten token reprezentuje nějaký podíl ve firmě nebo reprezentuje podíl ze zisku. Tohle jsou věci, které je potřeba si na začátku rozmyslet. A to ICO jako takové je naprosto flexibilní. Tak jak vy vlastně se rozhodnete, že chcete ten účel těm tokenům dát, takový mít bude. Jenom samozřejmě podle typu těch tokenů se rozlišuje to, jaké jsou například legislativní nároky potom na vás ohledně toho, zda ty tokeny jsou nějak regulované nebo ne. A pochopitelně se to liší podle jurisdikce. Tak. A pak jsou tady další věci, jako je to, abyste měli nějaký legislativní kontrakt. Typicky je to nějaká forma soft kontraktu, kdy máte dohodu o tom, co ten člověk dostane, aby bylo jasné, že za ty tokeny, nebo za ty Ethereum, za tu digitální měnu dostane prostě třeba jenom tu digitální měnu v uvozovkách jenom, anebo ten podíl, tohle je věc, kterou typicky u těch ICO máte na stránkách a je dobré si to detailně přečíst. A je dobré zmínit, že investice nebo nákup v ICO je velmi riziková věc a rozhodně patří mezi ty nejrizikovější kroky, které můžete se svými penězmi dělat. Takže je velmi dobré udělat si detailní research toho, co za firmu stojí za tím projektem, co za lidi stojí za tím projektem, ověřit si, že ty lidi skutečně existují, že to není jenom nějaká hezká webová stránka a že to nedopadne tak, že až firma vybere 5 milionů dolarů, tak vlastně vypne stránky a zmizí a odjede někam na slony do Indie. Tak tohle to je věc, která se v tom kryptosvětě samozřejmě stává. A stejně jako to může být velmi dobrý způsob, jak podpořit nějakou hezkou myšlenku, tak to může být i dobrý způsob, jak velmi rychle přijít o nějaké prostředky. Můžu jenom rychlou otázku, než předáme dalšímu řečníkovi. Co konkrétně u vás tedy bylo předmětem toho prodeje a proč? A jak jste k tomu došli? Konkrétně u nás ta ekonomika tokenů funguje tak, že tokeny reprezentují způsob, jak si předplatit naši službu. Takže my za tokeny nevyměňujeme podíl ve firmě, ani ty tokeny nekryjí podíly na zisku, ale skutečně jsou způsobem, jak si ti lidé, kteří v budoucnu chtějí používat tu naši službu, můžou tu službu předkoupit s nějakou slevou. A to je i to vlastně, jak je celé to naše ICO koncipováno. Ten náš presale, o kterém jsem mluvil, funguje vlastně tak, že jsme nastavili velmi vysokou částku té investice. Byla nastavena na 40 Ethereum, což je věc, která byla vytvořena takto kvůli tomu, aby jsme vlastně získali pozornost strategických partnerů. Protože
dát někam 40 Ethereum je věc, kterou si velmi dobře rozmyslíte, a tím naším záměrem bylo získat po celém světě lidi, které zajímá ta naše myšlenka, věří tomu týmu a věří tomu, že něco takového by mělo vzniknout. A to se dokonce podařilo. V tuhletu chvíli máme těchto lidí, kteří vstoupili do toho presaleu, méně než 20. A to ukazuje to, že vlastně je to skutečně individuální věc. S většinou těch lidí jsme v pravidelném kontaktu a je to situace, kdy oni nejenom, že dávají nějaké prostředky, ale přinášejí obrovskou hodnotu jako partneři v tom projektu. To znamená, že se aktivně podílejí na tom, aby ten projekt se posouval dál, a samozřejmě tam mají i svůj zájem na tom, aby celá ta věc uspěla. Což je něco, co třeba z venture kapitálu investicí dokážete vytvořit vlastně pro jednu nebo dvě skupiny investorů. My vlastně tuhle tu hodnotu jsme dostali, takže tam máme tenhle ten společný zájem pro lidi po celém světě. Což je přesně v souladu s tím, že chceme dělat globální biznis. Moc děkuji. Já bych poprosím o potlesk pro úvodní slovo. Děkuju. A rád bych teďka předal slovo Mojmírovi, aby nás provedl svým pohledem. Věřím, že to bude úplně z jiného úhlu, tak se těším. Hezký podvečer. Slyšíte mě? Slyšíte. Jo? Dřív než se vrhnu na to, co mi tady organizátoři svěřili za otázky, na které bych měl odpovědět, tak chci říct, že jsem první polovinu dnešního dne strávil v Poslanecké sněmovně v rozpočtovém výboru a opravdu jsem se těšil dnes na tu akci. Takže děkuju za pozvání. Bohužel zjišťuju, že jsem tady teda asi jediný, kdo má kravatu, nebo ještě někdo podobně. Tři jsme, no, to nás moc není. Ale to už mě omluvíte. Organizátoři mi napsali následující otázky. Jak vnímáte kryptoměny jako ekonomický či případně sociální fenomén? V čem je rozdíl proti klasickým měnám? Jste osobně pro nebo proti privátním měnám? Jak to vypadá s regulací? Budeme mít kryptokorunu? Jsou nějaké dopady pro ČNB a tak dál? Tak já samozřejmě bych byl připraven tedy s vámi strávit svými komentáři celý večer, nevím, jestli byste to vy vydrželi. Tak já možná začnu z jiného konce. Jak jsem se k tomu tématu kryptoměny já vůbec dostal jako zástupce konzervativní mainstreamové bankovní instituce? Mě zajímají obecně peníze, ale v tom abstraktním slova smyslu, peněžní systémy. Jak se peníze vytváří, jak se destruují, jak peníze cirkulují ekonomikou a tak. Pro mě je to jedna z nejvíc fascinujících záležitostí našeho světa obecně. Fascinující o to víc, že málo kdo ji rozumí a málo kdo vůbec má ambici rozumět tomu, jak peněžní systém funguje. Dokonce se my jako centrální bankéři utěšujeme často tím, že čím míň lidí má zájem o to pochopit, jak peněžní systém funguje, tím lepší vlastně ten peněžní systém je, protože ho nemusíte řešit. Když neřešíte, jak systém funguje, tak v zásadě jste s jeho fungováním spokojení. To ale neznamená, no v zásadě to tak, já nevím, jak přesně jede moje auto, já chci jako nastartovat a odjet a hotovo. Nevím, jak to funguje prostě tady s rozvodem vysokého napětí a kolik technických rozhodnutí odborných, technokratických musí být uděláno pro to, aby jsme tady svítili, aby kdykoliv, když přijdem, jsme mohli to rozsvítit a zasnout. Nevím to. Pro mě ten dobrý systém je ten dobrý systém, když tohle řešit nemusím. Jo. V zásadě naší ambicí je jako vytvořit systém, ve kterém to nebudete muset řešit. Budete chodit do bankomatu, budete vybírat, budete spořit a tak. A nebudete si tyhle otázky klást. Nicméně já si je klást musím a kladu si je rád. Takže celou dobu, kdy se věnuju tomu, čemu se věnuju, tak se věnuju i všem úvahám o tom, jak by se ten stávající peněžní systém teoreticky dal nějak reformovat nebo předělat. Jak by se dal postavit úplně jinak. A přestože si myslím, že funguje relativně uspokojivě a že i všechno to, co se dělo po roce 2008, je v zásadě důkazem toho, že funguje relativně uspokojivě, tak
pořád je, člověk má jako takovou pochybu, takovou tu základní pochybu, jako jestli někde není něco fundamentálně zkaženého, takže jako hledáte v prostoru všechny myšlenky, jak by se ten systém dal dělat jinak. Ten náš stávající peněžní systém je systém, ve kterém skoro nic není fixní. To je systém, který se jmenuje systém elastických peněz a množství peněz v tom systému se průběžně pořád mění. A dokonce se měnit musí, abyste byli schopni udržet nějakou přiměřeně konstantní kupní sílu těch peněz. Jo? Takže to, co mě zaujalo po roce 2009, kdy přišel ten, ať už je to kdo chce, Satoshi Nakamoto, s tou úvahou o tom, že je dobrý vytvořit, že by bylo skvělý vytvořit systém, který bude mít fixní množství jednotek, těch bájných 21 milionů bitcoinů, tak mě to jako samozřejmě zaujalo, protože to začalo imitovat něco jako časy, které jsme v peněžním systému měli, časy, kdy jsme používali komoditní peníze. Komoditní peníze v minulosti fungovaly jako nějaký ten pevný bod v tom vesmíru a v zásadě oni měli zajišťovat stabilitu té kupní síly. A ty komodity to, když to řeknu jednoduše, nedělali úplně dobře. Jo? Nefungovalo to, protože když máte něčeho fixní množství, dost těžko v průběhu hospodářského cyklu udržujete přiměřeně konstantní kupní sílu. Dokonce se to téměř vylučuje. Jo? Proto jsme, myslím si, poučeni šli od komoditních standardů k tomu systému elastických peněz, kde se to hýbe. No a tak jako bylo zajímavé vidět, začít zkoumat, jako jak funguje Bitcoin a jiné kryptoměny, protože se tam objevily různé koncepty. Buď ten koncept těžení do nějakého ultimátního množství, nebo ten koncept opačný jako Ripple, to znamená, že nejdřív dáte k dispozici veškerý ten objem rovnou na trh a necháte ho k použití a podle toho se začne ustavovat ta cena. Spousta rozdílů v tom, jak ty systémy fungují nebo mají fungovat. A v zásadě jsem si říkal, jako jestli tohle může být ta alternativa, opravdu plnohodnotná alternativa k tomu standardnímu mainstreamovému bankovnictví, tak jak ho dneska znáte. Bankovnictví, ve kterém, to jenom připomínám, podstatnou část peněz vytváří komerční banky tím, že poskytují úvěry. Jo? To jsou ty naše digitální peníze. Ty digitální peníze, se kterými všichni dneska běžně pracujete, se jmenují vklady. Jo? A tvoří je primárně komerční instituce, komerční banky tím, že alokují jako úvěry. Je takový jako běžný mýtus, že podstatnou část peněz jako vytváří centrální banka. Ono to tak v tom našem systému úplně nefunguje. No a tak jsem jako přemýšlel, jestli tohle může být jako nějaká alternativa. No a teď, abych vám to tady jako shrnul, když je tady 6 otázek, tak řekl bych, myslím si, že ne. Myslím si, že ne, přestože jsem strašně vděčný za to, že když o té reformě peněžního systému nepřemýšlí profesoři na nejslovutnějších amerických univerzitách, tak je strašně fajn, že o tom přemýšlí ajťáci, jo, zapálení. To je paráda. A to neříkám tak, jako že bych to karikoval, opravdu se mi to líbí. Já kdybych to měl shrnout, tak bych řekl, kromě nenaplňují kryptoměny ani jednu z těch definic peněz, jo. To znáte možná vy, kteří máte za sebou aspoň první 3 roky na VŠE, tam to úplně stačí. Dobré peníze jsou uchovatel hodnoty, jsou zúčtovací jednotka, jsou platební instrument. No. Zejména v tom uchovateli hodnoty to hodně hapruje, to je výkyvy hodnoty o desítky procent nahoru a dolů, je to, co vám pro vás nedělá dobré peníze. Protože představa, že budete mít peníze, u kterých nevíte, jestli zítra její hodnota je dvojnásobná anebo poloviční, to jsou strašně špatné peníze na placení, jo? A strašně špatné peníze na uchovávání hodnoty. My už to dneska bereme jako úplně normální, že takovéhle výkyvy neexistují, což je, to se vracím na začátek, to je podstata toho, o co my si snažíme. Jediný pevný bod v celém tom našem vesmíru je inflační cíl, to znamená nějaké udržování rozumné stability kupní síly. My to berete jako úplně běžné a ve světě, ve kterém byste měli prostě 500 korunovou bankovku, která zítra má hodnotu 250, anebo zítra má hodnotu 1000, v takovém světě, kdybyste se do něj přepli zítra, tak já vám říkám, že neumíte rozumně žít. Jo? Strašně těžko. A dle mého ten koncept fixního množství
neumožňuje ani v dlouhém období udržování té stability kupní síly, jakkoliv tady určitě budou lidi, kteří mi to budou vyvracet, budou říkat ne, až se ustaví, až se to všechno sedne, ustaví a tak možná jo. Já mám za to, že zejména při těch velkých výkyvech, cyklických výkyvech, fixní množství neumožňuje udržovat tu stabilní hodnotu a platí to bez ohledu na fakt, že víme po forku v Bitcoinu, že ani tam jako to fixní množství není úplně fixní. Jo? Můžete prostě v nějaké části toho blockchainu udělat tu, jak se to, no to se mi strašně líbí, jo? Tu vidličku, ten fork a začít tvořit novou větev. I v takovémhle systému si myslím, že to moc není možné. Ad A. Ad B. Platební instrument, no tak tady je to pro mě jako pro zástupce toho mainstreamového světa jednoduché. Bitcoin sliboval, a to tady bylo řečeno, že platby budou rychlé a levné, oni jsou pomalé a drahé. Jakkoliv samozřejmě teď všichni, kteří sledují vývoj, ví, že jsou drobné změny od začátku letošního roku. Všichni, kteří to sledují, anebo vy, kdo to sledujete, tak asi jako tušíte, že celá ta debata o tom, jaké má být maximální množství transakcí za vteřinu, které Bitcoin umí udělat, je potenciálně transformativní, jakkoliv pořád i s tím zvýšeným množstvím transakcí za vteřinu na Bitcoinu. Je to, se pořád bavíme o tom, že to množství transakcí celosvětově je o řád, respektive v některých okamžicích o dva řády nižší, než množství bezhotovostních platebních transakcí v našem systému v 10-milionové České republice. Jo? Takže jenom pořád se bavíme o slonovi a o myši. Ale mě fascinuje na celé komunitě Bitcoin lovers, jakože že prodávají tuhle myšlenku do toho mainstreamového světa, tím, že pořád přepočítávají tu hodnotu jako do těch konvenčních měn. Jo. Což mně přijde, že je přesně v rozporu s tím, co jsem si myslel, jako že ti ideoví otcové jako budou říkat, nás už ten konvenční svět nezajímá, my nepřepočítáváme a atraktivita není dána tím, jestli to zrovna v konvenční měně stojí 10 000 dolarů, 20, 5 nebo 0. My to chceme prostě používat na placení a chceme to mít jako nástroj na placení, uchovávání naší hodnot a ideálně na zúčtovávání. Tak to se neděje. Trošku pro mě jako zajímavé. A nejsem si jistý, jestli tohle jde jako jednoduše změnit, protože si myslím, že otcové zakladatelé Bitcoinu, když u něj zůstanu, tu fixnost, tu pevnost, tu malou flexibilitu, že ji prostě dali do vínku oni říkají měny. Já bych řekl, pro mě je to spíš taková kryptokomodita, já tomu říkám kryptokomodita, proto taky ani nenaplňuje naše definice měn. A myslím si, že se na tom nedá nic moc změnit ani dlouhodobě. Takže když to uzavřu, je to strašně zajímavý jako intelektuální fenomén, jako stimulující věc. A já rozhodně nemám nic proti alternativám. Konec konců, jestli někdo z vás zná tuhle knížku, Bitcoin a jiné kryptopeníze budoucnosti, jednoho z největších znalců minimálně v naší české komunitě Bitcoinu, Dominika Stroukala, někdo z vás zná to jméno, a Jana Skalického, ti před třema lety napsali první verzi téhle knížky, teď druhou verzi. Kdybych byl nějaký zarytý odpůrce, tak rozhodně sem nebudu psát doporučení, tuhle knihu si určitě pořiďte, jo? Co jsem sem napsal. A silně vám doporučuji se na ní podívat, protože na rozdíl od spousty lidí, kteří o alternativách píšou a nic o nich neví, tak tady jsou fakta. Ať už si můžete myslet cokoliv, tak třeba proces forku je tady popsán líp než v anglosaské literatuře, a to jako myslím jako kompliment. Jo. Takže já si myslím, že mohli shrnout tu naši definici a ten náš přístup, který zatím vyhrává. Nedíváme se na kryptoměny jako na měny. I tím procesem takové té imitace těžení, která je do těchto měn nebo komodit vlastně vetknutá od začátku, to fakt připomíná spíš takovou jako komoditu. Jo? To,
když jsme se tady bavili o té energetické náročnosti, to není vada systému, to v zásadě je od těch autorů podstata toho systému, aby byly nějaké náklady na těžení. Když těžíte zlato, tak tam musíte posílat horníky, musíte jim dávat krumpáče, musíte to vést nahoru, musíte to skladovat a tak dál. Tady, abyste imitovali v krypto světě a v digitálním světě těžení, no tak potřebujete mít nějaké nenulové náklady na tu těžbu, jo? A samozřejmě i na to nakládání s takovouhle měnou. Takže říkám, komodita. A jako komodita, to řekl bych, nechci předbíhat. Dost těžko to, kdy objevíte prostě v kurzovním lístku České národní banky, na který se občas díváte, a což je zdaleka nejstahovanější informace z naší webové stránky. Jo? Na webové stránce ČNB nejstahovanější informace je kurzovní lístek, na intranetové stránce pro zaměstnance je to teda lístek jídelní, to nevím. Nevěřím tomu, že se tam něco takového objeví, protože tam nemáme ani kurz zlata, nemáme tam ani kurz stříbra, ani mědi, ani žádných jiných fyzických komodit. Nejsem si jistý, že tam budeme mít tyhle kryptokomodity, ale zároveň říkám, já bych byl hrozně proti tomu, aby existovala přehnaná regulatorní reakce, a spoustu kolegů i v komunitě slyším, že říká, jako potřeba zakázat, zničit, zlikvidovat, zašlápnout, případně velice preskriptivně regulovat. To první je nesmysl dle mého definičně, protože trh si najde vždycky nějakou cestu. To druhé je chyba, myslím si, z hlediska státu nebo veřejného sektoru, protože preskriptivní regulace vytváří nějaké zdání bezpečí nebo jistoty nebo garance, kterou tomuhle vytváříte, což bych tak já upřímně za sebe nechtěl. A proto říkám, a předtím, než rychle přejdu k té druhé části, která se jmenuje ICO, že shrnutí naší politiky do této chvíle je to taková variace na to policejní heslo. My říkáme nepomáhat, nechránit, nevodit za ruku, neškodit. Jo. A nechat všechny, aby dělali vlastní rozhodnutí na vlastní triko, na vlastní riziko, na vlastní odpovědnost, bez toho, aby potom chodili a říkali, kdo mi co kde dá a kdo mi co kde zaplatí a kdo mě kde bude kompenzovat. Já to považuji v dnešním světě přeopatrném, kde pořád chceme jako všechny vodit za tu ruku za velice liberální přístup, a taky jako v řadě mezinárodních diskuzí s tímhle přístupem narážíme, ale do této chvíle umožnil minimálně to, že když se nás někdo ptá, jak tohle regulujete, tak my řekneme, není to měna, nenaplňuje to znaky měny, nechová se to jako běžný investiční instrument, to znamená, nespadá to běžně pod zákon o podnikání na kapitálovém trhu. Pokud nebude Bitcoin teda přijat obchodování na veřejném trhu typu na pražské burze, pak by se to samozřejmě změnilo, pak by ta charakteristika byla jiná. A tím pádem v zásadě nechte to bejt, jo? A nedělejte moc virválu okolo toho pozitivního ani negativního. Ale jestli tenhle přístup udržíme, nebo jestli bude udržitelný v dlouhém období, nevím. Když jsem byl naposled v ECB, tak jsem tam slyšel kolegu Konstancia, který teď zrovna v květnu odchází z banky, z ECB, jak jako opravdu v plamenou řeči prostě říkal, že je potřeba konečně proti kryptoměnám zasáhnout. Mně to přijde jak takový, když budu hodně arrogantní, mně to přijde i jako nedůstojné toho mainstreamového bankovnictví a té jeho váhy. Jo? Myslím si, že to není přístup správný. A tím se rychle dostanu k tomu, co tady bylo řečeno. ICO, to já chci, prosím, vyvrátit jeden mýtus, který se objevil, že snad Česká národní banka schválila této skvělé firmě ICO a že dostali licenci na to udělat ICO, tak to prosím takhle není. Jako podle toho, co jsem říkal, jestli jste mě poslouchali, tak to ani není možné, protože ICO, Initial Coin Offering, nemá žádnou oporu jako v českých zákonech, které upravují podnikání na kapitálovém trhu, takže takovouhle licenci by ani nebylo možné vydat. Jo. Takže já to chápu tak, že kolegové hledali obecnou oporu v českém právním řádu pro to, aby mohli udělat něco, co do té specifické úpravy
obchodování s instrumenty na veřejném regulovaném kapitálovém trhu se v zásadě nevejde a nemůže podle těch stávajících definic vejít. Musí to potom naplňovat všechny ostatní parametry, praní špinavých peněz, daně a tak dál, to jako chápu, ale není to potom definice investičního instrumentu pro kolektivní investování, tak jak vy mu všichni rozumíte, pokud chodíte na burzu a kupujete tam akcie, nebo chodíte do svých bank a kupujete tam podílové listy, anebo další instrumenty, které jsou běžně definovány těmi standardními pravidly. Tak to není, jenom jsme si to tady s kolegou jako vyjasňovali, jsem už jako slyšel poplašné zprávy a pozor, ČNB schválila první ICO, tak to být nemůže. Jako, no. Je tady prostě nějaká instituce, která ICO, dokonce v globálním kontextu, zkouší, jak jsem pochopil, ten počet těch upisujících, kontribujících, to ani nejsou investoři z hlediska ZPKT. Je relativně malý. Já nevím, na to není ani definice, na to není slovo. Vy říkáte kontributoři. No, já vím. Česky přeloženo, český slovo na to máme takový. Tak. takže to jenom chci dovysvětlit a zapadá to do toho konceptu našeho přístupu, který je zmíněn v té první části. A doufejme, že se nám podaří ho i v těch dalších debatách nějak rozumně ustát, to znamená ani na nikoho nešlapat, ale ani nikoho netahat z bláta. Tak, děkuju. Tak moc vám děkuju. Takže už se nám hlásí první otázky. Tak já možná poruším tradici, vidím, že není jediná, tak dobře, tak vám rovnou dám slovo. Jestli můžu, poprosím vás vždycky do mikrofonu, aby jsme měli zvuk. Cyrile, můžeš prosím podat pánovi vzadu? Tak, to je taky zástupce tradičního mainstreamového bankovnictví, ale toho komerčního teda, no. Dobrý večer ještě jednou, Dan Drahovský a GNT Banka. Já bych panu viceguvernéru poděkoval za krásný jako postoj. Já nevím, jestli to postoj ČNB nebo váš osobní teďka momentálně. V tuto chvíli je to postoj celé instituce. Já mám na starosti Výborně. Sekci regulace. Jsem si vědom. Já bych vás jenom trošičku chtěl opravit. Ono to není kryptokomodita, protože už Evropský soudní dvůr řekl, že to není komodita. V roce 2015 nám jako pomohl v tom, že řekl, není to komodita, tím pádem se na to nevztahuje DPH. Což je jakoby poměrně velký krok, ale my stále v tom českém právu nemáme stanoveno, co to vlastně je. A myslím si, že by to i tomu ICO světu trochu nějakým způsobem pomohlo, kdyby se minimálně řeklo, je to, nejsou to peníze, chápu, ale je to pohledávka, je to jiné finanční aktivum, které není cenným papírem a podobně. To znamená, jakási minimální definice by tomu docela mohla pomoci. A ta otázka, jestli ten přístup jako neškodit, tvářit se, že se vlastně nic takového neděje, není spíš jako kontraproduktivní. Švýcarsko řeklo, že jde vytvořit ten institucionální rámec a jde podporovat vlastně ten řekněme, nový nebo alternativní svět těch měn. A jestli náhodou bychom se přece jenom té regulaci neměli nějakým způsobem se jí zhostit, protože v opačném případě my vytváříme nerovné prostředí. Já pracuji v instituci, která je regulovaná ze strany bank, ze strany obchodníků s cennými papíry, potýkáme se s neskutečným závalem legislativy, který stojí hromady peněz při investování do IT systému. A na druhé straně tady vidím, nebo lze se domnívat, a pokud nám v tom nezabráníte jinak, tak proč dělat třeba IPO a nechat se regulovat, když můžu udělat ICO a potom ty coiny odkupovat nebo dávat nějaký put opce nebo někomu. Protože v této chvíli, pokud prostě ICO nebudeme regulovat, tak vlastně dluhové financování, ekvitní financování, řešit přes ICO a vysmívat se jakékoliv regulaci, která vlastně může být. Děkuju. Děkuju. Máme reagovat hned, nebo nabereme sadu dotazů? Klidně můžu. Co vám víc vyhovuje? Já bych to nechal interaktivní. Tak já zkusím odpovědět teda obě dvě ty otázky, protože obě se opakují v celé té veřejné debatě.
Nejdřív tu druhou, jestli by nepomohlo nějaké detailnější právní zakotvení, případně regulatorní zakotvení. Já musím říct, že tohle častěji slyším od lidí, kteří právě dělají v komerčních bankách spíš než od zástupců té komunity samotné. Jo? Tam mi vždycky připadá, že ti chtěli maximální odstřižení se od jakéhokoliv typu konvenčních, běžných, standardních pravidel, kterými upravujeme chování na, ať už na peněžním trhu nebo na kapitálovém trhu. A často mě tím pádem překvapí, když lidi blízko paralelní polis, jako slyším takové to, a to jsem opravdu slyšel, kdy pomůžete Bitcoin nebo kdy zavedete Bitcoin. Jo? Což mně přijde, že je v přímém rozporu s tím, co otcové zakladatelé chtěli. Rozumím tomu dotazu, ale myslím si, že vydat se touto cestou znamená prostě skončit s řádnou evropskou směrnicí, která bude upravovat definice kryptoměn a obchodování s nima. Jo. Je to na zvážení, která ta cesta je pro ty, kteří kryptoměny mají rádi, lepší nebo ne. V každém případě platí, a to zase teorie regulace říká, čím bude Bitcoin nebo čím budou kryptoměny používanější, čím víc lidí je bude používat, tím víc bude spontánně vznikat poptávka po tvorbě pravidel, tak to vzniká konec konců na každém trhu v jakékoliv oblasti. Když bude jeden člověk na ostrově, nepotřebuje žádná pravidla, jakmile jich tam bude 10 tisíc, okamžitě začnou se debatovat o tom, vytvoří si parlament a budou debatovat o tom, jaké mají být pravidla sběru banánů, že jo, a kokosu. Jo, tohle je běžný, ale nevím, jestli dobrý okamžik je ze zhora se snažit tohle oktrojovat, když ta poptávka té komunity samotné skoro není. A tím jdu rovnou k té druhé otázce, proč dělat standardní regulované IPO na normálním veřejném regulovaném trhu, když můžu udělat ICO. No, jednoduše ten rozdíl existuje. Existuje velký rozdíl pro toho investora. Míra ochrany jeho, toho koncového investora na tom běžném kapitálovém trhu je přece jenom vyšší. Tady je jeho míra ochrany dána tím, že když vy spustíte ten svůj projekt a nakonec z něj nic nebude, no tak on vás, co může, no tak může použít trestní zákoník, může říct, jako, že jste udělali podvod, což platí zcela běžně. Síta, hranice, bariéry, kterými by musel projít, kterými musela projít emitující instituce, která by chtěla vydávat nějaký standardní instrument na standardním kapitálovém trhu, by byl úplně jiný. Tak je to vždycky, jo, považování těch plusů a mínusů. Zvažte sami, to je samozřejmě tohle je otevřená debata. Jednou za dlouhou dobu jste v situaci, kdy si na tohle můžete udělat názor dřív, než vůbec nějaké rozhodnutí padlo. Většinou jsme často příjemci, nebo ne většinou, často jsme příjemci pravidel, která už jsou hotová. Tady nejsou. Třeba nejsou potřeba. Martine, z vašeho příběhu to vypadalo, že ty investoři byli spíš jakoby téměř až zkušení venture investoři, kteří věděli, do čeho jdou a proč to dělají. Jaký je váš na to názor? Já souhlasím s tím, že ICO jako nástroj na získání nějakých strategických partnerů anebo na získání foundingu je něco, co není prostě pro každou firmu, ani pro všechny lidi, kteří rádi hledají nějakou příležitost podpořit nějakou myšlenku anebo třeba investovat. Protože rozhodně to patří do oblasti, jak už bylo zmíněno, která je velmi riziková. Takže to, že třeba tady je výjimečné publikum v tom, že většina z vás má nějakou zkušenost s tou digitální měnou, tak to je věc jako velmi vzácná. A z mého pohledu je vzácná jakoby správně, protože prostě to prostředí je nebezpečné. Já dostávám denně desítky e-mailů, které jsou prostě scam a říkají, Martine, pošli mi sem 5 Ethereum a dostaneš jako modré z nebe a bude svět super. A těch lidí, kteří se na to chytí, my se díváme na ty peněženky občas ze zájmu, je spousta. Takže i vlastně ti lidé, kteří v tom segmentu už dneska jsou a mají nějakou zkušenost, tak se jako často nachytávají na tyhle ty situace. Takže určitě dává perfektní smysl
aby existovala cesta IPO a aby tady existovala cesta, jak bezpečněji investovat, jak bezpečněji podporovat ty firmy. A na druhé straně, pokud prostě máte tu chuť ty firmy zkoumat, máte tu chuť prostě se vydat na to dobrodružství a zkusit to riziko a děláte to rozumně s dostatečně malým objemem peněz, které prostě vás nějakým způsobem jako neohrožují, když o ně přijdete, tak proč ne? Děkuju. Předávám další dotaz. Prosím o představení. Jasně. Děkuju za mikrofon. Moje jméno je Martin Stránský, jsem ze společnosti World BTC Business SE. To znamená, že proti pánům bankéřům jsem z úplně opačného světa. Možná někteří z vás je našimi klienty, protože provozujeme v Čechách a na Slovensku síť Bitcoin matů, spolupracujeme se společností Gecko, provozujeme Bitcoin banking. Já jsem se chtěl zeptat pana viceguvernéra na jednu věc. Neškodit a nešlapat, to je pro mě v současné době rajská hudba, ale ono to tak není ve skutečnosti. Vy jste tady říkali, že mnoho z vás obchoduje s kryptoměnou. Máte někdo nějakou špatnou zkušenost s bankou, že by vás komerční banka vypla, nebo že by vám neudělali příkaz k úhradě, nebo že by vám neotevřeli účet? Můžu se zeptat, kdo s tím má takovou zkušenost? Tamhle pár lidí tady je. Výborně, výborně. Já v této době nezažívám nic jiného. Bohužel musím říct, že JNT nám odmítla otevřít účty, že to není... Jasně, jasně. Já to znám, já tam na FAU já přednáším. Ty já učím v podstatě, co je ten svět kryptoměn. Takže rozumím s kolegou Kazdou jsem téměř v každodenním, to je šéf FAU, jo? FAU to jsou finanční analytický úřad. No, jsou to špioni finanční. Vědí o vás úplně všechno. Jo? Nicméně ta situace je opravdu teďka taková. Já jsem vám schválně přinesl, mám v tašce odpovědi ze Sberbank, samozřejmě Rajfka, Spořitelná, Komerční banka, Unicredit Bank, včera jsem byl v Moneta Money Bank. Oni mají systém, že zadají naše IČO, tam vyjde za skupinu, za celou skupinu, protože my to máme jako holdingovou skupinu, tam vyjde, že obchodujeme s kryptoměnou a v tu chviličku řeknou, že nám neotevřou účet. Můj ředitel, tak jsem ho poslal k vám do České národní banky, šel se zeptat, jestli byste nám neotevřeli účet vy, protože my ze zákona jako právnická osoba účet musíme mít, my musíme platit daně, musíme mít možnost v tom světě existovat. Mimochodem už jsou precedenty, napsal jsem si ho z Izraele, tam nejvyšší izraelský soud prostě bankám zakázal tohle co selektivní mravokárcovství. Druhá věc je, že mám v mailu od právníků žalobu na Facebook, protože nevím, jestli to víte, ale Facebook redirektuje reklamy na krypto. My jsme odvezli Bitcoin Mat do Hradce Králové a oni nám vrátili peníze za to, že jsme tam dali reklamu a to jsme klasickou firmou, platíme daně. Nám dokonce zakázali reklamu na tenhle event, protože měl v názvu krypto. No. Ale jak se to dá... A jak se to dá dát do té rovnice z toho, že vy říkáte neškodit, nešlapat? Já to vím, když jsem s vámi přednášel v čem nebyl, když jste dělali evoluce jménem Bitcoin, tak vždycky se mi ten názor líbil, ale ta praxe je úplně jiná. A já skutečně vám to napošlu na e-mail, protože o 6. konference mám a my přijdeme stávkovat před čem nebyl, aby se nám otevřeli účet, protože my potřebujeme mít možnost obchodovat. A jak si vemte, že vy pošlete své vlastní peníze, jste v práci, pošlete prostě, co je komu do toho, že vy si chcete koupit prostě virtuální měnu. A banka vám řekne, ne, neprovedeme platbu. Nejdál je Rajfka, protože ona má dceřinou společnost Tatra banku na Slovensku, my tam máme taky dceřinou společnost, a ty nám do Čech nezaplatili za účetnictví. Protože z názvu WBTCBSK si řekli, že obchodujeme s těmi bitcoiny. My máme dceřinou společnost v Holandsku, tam já jsem osobně zakládal účty a banky řekly, ne, my vám nezaložíme účet. Okay. No ale nemůžete v tom světě bez toho fungovat. Čili já bych chtěl znát váš názor na to, jestli můžeme teda přijít a jestli nám otevřete komerční účet.
Jasně, komerční účet vám určitě neotevřeme, protože neotevíráme účty komerčním subjektům. To je jasný, jo? Jako vám, jako, stejně tak jako žádnému jinému. Poznámka jedna. Poznámka dva, s tím Izraelem nemáte pravdu, protože moje dobrá kamarádka, tamní viceguvernérka Nadine Baudou-Trachtenberg zrovna před dvěma měsíci měla velké vystoupení v Knesetu k tomuto tématu a když se podíváte na to, co říkala, tak se to téměř, až na některé drobné odlišnosti, téměř kryje s tím, co říkáme my. Není v tom prakticky žádný rozdíl. Banky nechť tohle dělají, ale musí respektovat obecná pravidla anti-money laundering a to je na nich, jak je budou respektovat, jak je budou vymáhat. Ten problém totiž není v tom, že vám nechtějí ten účet otevřít, protože vás osobně nemají rádi nebo že se jim nelíbíte, jo? Ale protože mají právě spoustu těch povinností, které jsou dány obecnými právními předpisy a specifickými právními předpisy pro běžné mainstreamové peněžní instituce, které naplňují často metodu opatrnosti. Nikoli tím, že jim Česká národní banka říká tomu otevřete a tomu neotevřete. To vám tady pan Drahocký potvrdí, že tak to samozřejmě není. Jo. Dělají svůj vlastní screening, dělají svá vlastní rozhodnutí a mají svou vlastní zodpovědnost, mají svoje vlastní compliance officery, svoje vlastní právníky, kteří jim říkají, co je a co není pro ně bezpečné nebo uhajitelné, ustojitelné z hlediska té normy, která se jmenuje AML a aplikace na tu finanční instituci. A to je přesně to, co já říkám. Jako pokud chcete, aby někdo nastavil ta pravidla pro vás tak, že vás ze zhora donucením do toho komerčního běžného mainstreamového systému vpustí, tak fajn, to je to, co navrhuje pan Drahocký. Pak ale skončíte tím, že nebudete mít vůbec žádné klienty, protože možná to pseudonymní komunitu budete muset vymazat úplně. Jo? Nebudete mít nic. To je jedna z těch variant. Jo? To je ta ostrá příkra, kterou jsem se tady snažil popsat, jak by to tak jako mohlo skončit. A nebo nepožadujete, aby vás ten mainstream, aby vás ten běžný střední proud přijal pravidlem naoktrojovaným ze zhora mezi sebe, pak je ale zbytek na vás. Jo, ale není žádná cesta mezi tím. To, co vy říkáte, je to, co ta komunita občas řekne. Přineste pravidlo, které už bude vodit za ruku a které přinutí někoho dělat něco, co by za normálních okolností nedělal. Kdo přinutí někoho uzavřít kontrakt, i když by ho za normálních okolností dobrovolně sám za sebe neuzavřel. Jo. Mně to přijde jako hrozně ostrý. Já říkám, když se vydáte touhle cestou, skončíte tím, že nebudete mít možná za pár let vůbec žádný biznis, nebudete mít vůbec nic. Jo. Protože spousta těch pseudonymních konceptů prostě neprojde běžným naším evropským právem. Ale pak se bavme o tom, jako jestli to právo je správné, jo? Ale já nejsem politik, já jsem naštěstí jenom dohled. Ale určitě to není tak, že tady je nějaké obecné pravidlo, a to je, tak znovu to říkám a třikrát potrhuju, obecné pravidlo, že by Česká národní banka řekla bankám, neotevírejte účty někomu, kdo dělá operace 1, 2, 3, 4. Tak to prostě není. A taky to není tak, že i když byste se tam jako přivázal k trezoru, takže se na tom něco změní, na tom se nic zkrátka změnit ani nemůže. Jediné, co se může změnit, je, může se změnit to obecné pravidlo, ale pak jde k té preskriptivnější části. Nevím, jestli to chcete. Tak, tamhle vzadu vidím zvednutou ruku. Přemýšlím, jak vám dopravit ten mikrofon. Děkuju. Dobrý den. Ondřej Veselovský, Deloitte. Takže jestli správně chápu tu odpověď, tak vy navrhujete, aby si tady pan Stránský požádal o nějakou licenci za, dejme tomu, zaimplementoval procesy AML a v tom případě už by měl být vlastně ten jeho biznes z pohledu toho pokračování by měl být bez ohrožení, protože ta spolupráce s komerčními bankami by neměla být problematická, jestli tomu správně rozumím. No, pokud bude chtít dělat s běžnou komerční bankou a bude s ní mít nějaké kontrakty, tak pravidla AML bude muset aplikovat tak, jako tak. Ale my musíme mít osobnou povinnost. No jasně, samozřejmě.
Samozřejmě, teď je to ta výkladová praxe, jo? To je přesně ta šedá zóna. Jestli vy přesvědčíte toho, s kým máte nebo s kým chcete uzavřít smlouvu, předpokládám, že to klíčové, co pro vás je nějaká směna z té kryptokomodity do konvenční měny a naspátek. Přičemž ta konvenční měna je řízena velice striktními, detailními pravidly a velice přísnými pravidly. Jo? A i to nakládání s ní. A jestli vy ho o tom přesvědčíte nebo ne. Já neznám konkrétně váš příklad, byť z minulosti jsme se bavili, ale často, kdyby tady seděl jako ten komerční bankéř, teď se mi skoro nechce mluvit za ně, jo? Protože to je jejich odpovědnost a jejich riziko a jejich případná škoda, kterou by platili investorům. Ale často jejich odpověď je, když se to budu snažit nějak interpretovat, je, vy nám nejste schopni dostatečně identifikovat to, co potřebujeme identifikovat pro to, abychom s váma ten kontrakt mohli udělat. A vy často říkáte, teď zase stylizace, no pokud bychom to měli provést tak, jak vy chcete, tak toho klienta nemáme. Tak já bych možná poprosil, že jsme to téma postupně nějak zakulatili. Ale vždycky to skončí u pravidel, vždycky to skončí u regulace a vždycky to skončí u toho obecného přístupu. To já myslím, že je správně, jo? Jako to je fajn. Já ten mikrofon cestou předám. Ale... Pojďme se zastavit nad tím konkrétním případem. Vím o firmách, kde jsme ten účet nemohli otevřít. Já sice nejsem compliance office, nejsem zodpovědný za to, kdo projde a neprojde tím sítem, ale zcela vím určitě, že nemůžeme otevřít účet firmám, které obchodují s Molerem, s jinými netrackovatelnými měnami. To je absolutně jako vyloučené. Bitcoin je do nějaké míry trackovatelný. Můžeme se bavit o tom, jak, jestli jsme schopni identifikovat ty pláce v konkrétních případech, ale tam, kde si ty kryptofirmy používají prostě banku už jenom jako hub a vlastně v nich vevnitř vzniká jakási burza nebo nějaký obchod, kde se děje něco, co ta banka čemu nemůže rozumět, do čeho nevidí, co ani nemůže nahlásit na FAU, tak v té chvíli prostě ten účet se otevřít nedá. A pak je to o tom zůstat vlastně v té kryptoanarchii nebo respektive pod hledáčkem prostě jakékoliv regulace a mimo nějaký legální svět. Ale pojďme se bavit o tom konkrétním případě. Moc děkuji za fenomenální pootevření pokličky pod něco, co si myslím, že bylo velmi zajímavé. A jsme na jeho jednohubkách, čili jako nebudem to uzavírat. Jsme se tak jako nakousli a teď bychom možná mohli zkusit nakousnout nějakou další. Má někdo nějakou další otázku? Dobrý den. Já jsem chtěl zeptat, kolika procent lidí nebo jak velký objem peněz by bylo potřeba, aby to orgány vlastně třeba vy začaly přece jenom jako regulovat. Jestli třeba 10% občanů začne používat kryptoměny nebo objem obchodu přesáhne nějakou hranici a podobně. Děkuju. To neumím odpovědět. To asi nemá žádný kvantitativní rámec nebo práh. Rozumím, že narážíte na to, co jsem říkal, že s rozšiřováním vzniká spontánně ta poptávka. Je to jako u všech ostatních pravidel na všech ostatních trzích. Ta pravidla vznikají jako bez toho, abyste byl schopen dopředu identifikovat, v jakém momentu jaký práh překročí nějaké pravidlo. To vám dopředu nikdo neřekne. Já, když jsem byl dneska v tom parlamentu, tak já rád používám jednu starou Bismarckovu frázi. Jo? Bismarck řekl, jsou dvě věci, u kterých nikdy nechtějme vědět, jak vznikají. To jsou párky a zákony. A proces tvorby normy, závazné normy, je na úplně speciální přednášku. A rád někdy udělám, nevím, jestli vás tím neunudím, ale jako proces tvorby norem je vůbec speciální ekonomický fenomén, kdy ta poptávka, nabídka jako je v rovnováze, že něco vznikne. Neřeknu vám práh, ale volení zástupci lidu by si o to řekli v nějakém okamžiku. Já říkám, je řada jurisdikcí v Evropě, kde už si o to říkají. A kde chodí za europoslanci a kde chodí za Evropskou komisí, aby připravila obecný rámec. Obecný rámec rovná se obecná evropská právní norma, ať už ta volnější směrnice nebo přísnější nařízení, která by byla obecně platná v celé EU, striktnější než existující stav.
a přímo vymahatelná. Takové hlasy už jsou. Tak já jenom říkám, že my brzdíme. Pozorujete tady ty spouštěče, které tam vznikají k těmhle žádostem? Nejčastěji no, nějaký mediální tlak. Tak jako ve všem. Tak to nefunguje jenom na tomhle trhu. To funguje prostě jenom v téhle oblasti. Jo? Může to tak být, může to tak být, ale většinou jsou tvůrci pravidel tvůrci dobra, tak jako když mají pocit, že by mohli za relativně málo úsilí udělat relativně hodně dobra, tak se vždycky najde někdo, kdo ho začne tvořit. Jo? Proto říkám, že ta naše pozice, přestože se někomu, kdo by to chtěl volnější, nelíbí, je velice liberální. Jo? Protože by bylo strašně snadný sem přijít a říct, je to pseudonymní, v zásadě se nedá identifikovat jako v některých operacích konečný, ultimátní vlastník peněz. Nedá se identifikovat protistrana tak, jako to při řadě jiných běžných operací chceme. No to je celý, to se celý musí zakázat. Jo? To je strašně snadné. Myslím, že Evropská unie má jako tradici regulací i v mnohem jako směšnějších tématech, bych řekl. Máme další otázku. Jiří? Dobrý večer, Jiří Rozvařil. Já mám otázku takovou složenou z několika podotázek. Nerozumím tomu, proč se ti, co obchodují nebo generují kryptoměny, proč se snaží napojit na ty, kteří jim to budou směňovat. Pochopil jsem, že kryptoměna je měna a já si peníze také nekupuju, já peníze vydělávám a peníze je prostředek, peníze nejsou cíl. A Bitcoin, kdybych já chtěl být uživatel, tak nabízím službu, inkasuju Bitcoin a Bitcoin utrácím za službu, kterou potřebuji. Přesně jako dělám s penězi. Takže otázka zní, nerozumím tomu, proč se Bitcoiny nutně chtějí měnit na koruny nebo na dolary. Proč prostě není alternativ. Tomu vůbec nerozumím. Ale to já jsem říkal, to mně připadá, že je hrozně paradoxní, že ti, kteří se snaží tu myšlenku prodat, tak ji prodávají jazykem, a měřítky toho běžného komerčního bankovnictví. Já rozumím, že říkáte, že to je paradoxní. Já se ptám, proč to tak je? Co je ten jejich záměr, pokud tu jsou? Pokud já mohu soudit zase ze svých kontaktů s běžnými komerčními bankéři, tak proto, že prostě téma kryptoměn je začalo zajímat, když se z toho stal dobrý investiční instrument. Přesně tak. Investiční instrument. Ne platební prostředek, ale investiční instrument. To znamená, když se na to začali dívat jako na jeden asset class, speciální třídu aktiv, která tady ještě nebyla a která nabízí zhodnocení. Zhodnocení znamená na začátku tolik v konvenční měně, na konci tolik v konvenční měně. V okamžiku, když se na to takhle díváte, no tak stejně logicky jako je, zlato. To, je tam odpověď na vaši otázku. Stejně jako zlato historicky. Jo, takže nesouhlasím s vámi v tom, že peníze nejsou uchovatel hodnoty. Uchovatel hodnoty je všechno, za co mi někdo jiný dá nějakou jinou hodnotu. Já říkám, že to není měna, že to právě moc hodnotu neuchovává. Jo? Řada těch kryptoměn se je schopna propadnout o kolik jsme zažili maximum. No, o stovky procent i během krátké hodnoty. To je jenom otázka času. Otázka času. Když se budu dívat na německou marku za celou její historii, tak to je to stejné. Prostě volatilita je, jenom je čas. A jo, já vám neberu tu víru, já proti ní vůbec nic nemám. Otázka druhá moje zní, pokud se rozhodnu, že budu své služby prodávat za bitcoiny a budu veškeré svoje životní náklady pokrývat nákupem služeb za bitcoiny, je to legální? Wow, no tak teď bychom potřebovali nějakého právníka, ale z ministerstva financí. Je tu z Deloitu. Nevím. Férová odpověď zní, nevím, myslím si, že by někdo těžko hledal důvod, nebo těžko by hledal jako ten právní titul, na čem vás chytit, ale nevím. Ale daně asi s největší pravděpodobností. Jo. To ultimátní, na čem vždycky skončíme, je platba daní. OK. Blíží se nám čas. Ještě dám příležitost. A nějaký dotazy na kolegu? Já jsem právě taky jako jeden takový měl. Budete mít dotaz na pana viceguvernéra? Tak v tom případě je nějaký dotaz na Martina? Jo.
Já jsem se chtěl zeptat, Cryptelo, jakým způsobem fungujete na tom blockchainu? Vy ty bloky těch jednotlivých dat v podstatě dáváte vyloženě, že je integrujete do blockchainu, že si je můžu dohledat, že mě nikdo nenaboural, mám k tomu bloku v podstatě nebo k tomu klíči privátní klíč, veřejný klíč. Já jsem totiž nepochopil ten princip toho, jak to spolupracuje s tím blockchainem. Děkuji za ten dotaz. Ta myšlenka je poměrně jednoduchá. V oblasti bezpečnosti je jeden z těch základních problémů to, že není místo, kam se můžete podívat a důvěřovat mu, že ho nikdo nezměnil. A že máte tu garanci, že ho třeba v čase nikdo nezmění. Což je jeden ze známých problémů toho, proč dodnes vlastně pořád nefunguje PGP, šifrování e-mailů a věci, které vlastně mají geniální myšlenku a jsou v pořádku. Ale existuje tam ten problém toho, jak je ta slepice vejce, že jo, já mám nějaké tajemství a potřebuji ho někam odnést, jak to udělám, anebo mám něco, co potřebuji někomu předat a potřebuji to udělat po internetu a nevím, kdo mi co kde vymění a kdo mi co kde změní. Takže tohle je přesně věc, na kterou my blockchain používáme, jako místo, kde se můžeme spolehnout, že když vložíme nějakou informaci, která má být všem dohledatelná, dostupná, jako jsou veřejné klíče, jako je informace o tom, kde jsou konkrétní verze dat, kde jsou vlastně ty informace o tom, jak dlouho třeba někdo má mít přístup k nějakým datům, ať už i když tohle je vlastně v zašifrované podobě a je tam nějaký jenom otisk těch informací, tak to je pro nás vlastně místo a garance toho, že to nikdo nezmění. Je to podobný případ, jako jsme se bavili o tom smart kontraktu, kdy vlastně máte nějakou garanci, že tady jsou pravidla, jednou jsou prostě napsaná, takhle platí, a ani ten, kdo je vytvořil, prostě nemůže změnit. A to je nějaká myšlenka, která, pro kterou my vlastně používáme ten blockchain jako takový. Já teda musím říct, že potom, jak nám minulý týden přestal fungovat synchronizace SharePointu ve firmě, tak jste mě docela navnadil. Je mi celkem jednota bezpečnost zní dobře, ale hlavně, když to bude fungovat. Tak máte dalšího klienta. Jasně, věci jako je dostupnost a jako je vůbec to, aby celá ta infrastruktura fungovala dostatečně rychle, tak to jsou věci, které samozřejmě blockchain jako takový je technologie, která je pořád ještě relativně syrová. Je to věc, kdy vlastně těch blockchainů je celá řada, vy si můžete vybrat, vy můžete jít od technologie, kterou používá Bitcoin, můžete jít k technologii, kterou používá Ethereum. Těch variant je spousta. A rozhodně to není tak, že by ty varianty byly úplně bezchybné. Takže proto, aby se vlastně nad tím blockchainem dal dělat reálný biznis, tak to vyžaduje hodně zkušený tým, který dokáže s tím jako opravdu pracovat a hlavně někoho, kdo rozumí těm rizikům. Rozhodně to není věc, jakože na všechno, co se hýbe, můžu použít blockchain, tak to určitě není. A je spousta případů, kdy blockchain nedává vůbec žádný smysl. Naopak jsou případy, kdy ten smysl jako to perfektně dává a mělo by to tam být. Ale není to jako něco, co by se dalo udělat bez rozmyslu a absolutně nařídit nějak. Martine, jedna otázka, co mi dlouho už tady běží hlavou. Co jsou teda ty aplikace, které z vaší zkušenosti dneska teda jsou vhodné, ať pro ty kryptoměny, anebo pro ten blockchain? Mm-hmm. Ta odpověď je poměrně jednoduchá. Pokud jste v situaci, kdy potřebujete nějakou distribuovanou informaci, na kterou se můžete spolehnout, že ji nikdo jednoduše nezmění, a máte typicky potřebu vyřešit problém arbitra, to znamená, že potřebujete nějakou třetí stranu, která dokáže garantovat to, že jsou dodrženy ty pravidla a ty pravidla dokážete specifikovat nebo dokonce naprogramovat, tak to jsou ideální use case, ideální situace, kde prostě ten blockchain dává smysl. No a které to například jsou teda? Jo, jasně. Je to třeba ten případ té směny. Aha. To je hezký příklad, kdy vy někam posíláte peníze a dostáváte za to data. To nemusí být nutně token, může to být klidně tak, že řeknete, já si chci koupit písničku a chci si ji koupit na to, abych ji měl měsíc. Jasně. A jsem za ní ochoten zaplatit desetinu etera a když si ji budu chtít uložit navždycky, tak zaplatím nějakou jinou částku. Tohle jsou use casey, kdy vlastně vy jste schopen tyhle ty data nějakým způsobem sdílet, platit za ně. Já se vás zeptám jinak. Jo. Mm-hmm. Nedávno za mnou někdo přišel a říká mi, hele, ten blockchain je super, dal by se tím řešit výměna dat takhle v těch, jak si ty velké obchody nakupují od jako svých dodavatelů, výměna dat, jako výměna takových těch různých jako dodacích listů, faktur a tam toho teče spoustu a já mu říkám, to už dávno vymysleli v 90. letech, jmenuje se to jako EDI, jako proč ten blockchain je jako v tom
tak jako má být tak jiný najednou, jo? Tam, jako pro mě jenom jiná databáze, nebo je tam opravdu něco navíc teda? Z mýho pohledu ta klíčová rovina je ta důvěra, která je garantovaná tou technologií, protože to je věc, kterou já pořád opakovaně vnímám, že není vyřešená dostatečně. Vy typicky, když si vezmete soubory a dáte se na standardní úložiště, jako je Dropbox nebo Google Drive, tak prostě existuje technologická možnost toho, že ty firmy můžou jít a můžou na ty data sahnout a můžou je číst a můžou je zpracovávat. Pak je jiná rovina, jestli to dělají. Ale ta technologická možnost tady je. A z mýho pohledu jsou situace, kdy máte mít tu garanci, vy jako firma nebo vy jako člověk toho, že prostě tam ta technologická možnost není. Že máte garanci toho, že to nikdo změnit nemůže. A když se bavíme o tom, že máme dva subjekty, které jsou třeba v podnikatelském stavu, a vy chcete garanci toho, že vyměňujeme si služby, máme nějakou situaci software as a service, vyměňujeme si to, že my vám něco účtujeme a vy nám za to dáváte to, že můžeme používat vaše servery, a potřebuju mít místo, kde vidím, jaký je aktuální stav toho, kolik jsem utratil těch peněz, kolik jsem za to odebral služeb. A tohle to je něco, co prostě má být garantováno a obě dvě ty strany se na to mají shodnout a nemají se každý měsíc hádat, že tady nesedí jako tahle faktura a tady ta služba odebraná nebyla. Tak blockchain je prostě hezký místo, kam tohle to může dát. Je to distribuovaná databáze, kde obě ty firmy nebo obě ty strany tomu věří. Dá se to technologicky zajistit nějakým počtem nodů a tak dál. A tohle to je ten případ, ta důvěra, vracíme se k tomu arbitrově. A nepotřebujete nikoho uprostřed, nepotřebujete prostě žádného toho prostředníka, což je to největší kouzlo. Mm-hmm. Je to věc, která se dá jako technologicky automatizovat a je to věc, na kterou se dá spolehnout. Takže je to prostě inovativní způsob, jak vyřešit otázku toho, jestli prostě to, co se tam děje, je fair, jestli tam prostě někdo nepodvádí a prostě to, že se na to můžete spolehnout, je obrovská přidaná hodnota. Že nepotřebujete třetí stranu, která to řeší nějakým způsobem legislativně nebo jako lidskou silou, která strašně špatně škáluje. Tak já ještě taky, jestli můžu, Ondřej Moravec, Direct People. My jsme tady, prostě, že jsme inovační firma, tak se k blockchainům hodně o něm bavíme, hodně se jim zabýváme. A jsme tady takový jako dvě strany a já jsem ta trošku konzervativnější. A zajímá mě názor, já tomu rozumím technicky těm výhodám. Ale není blockchain jenom jakoby technologie, která se za chvíli stane úplnou samozřejmostí, tak jako se stala Java, která na začátku byla prostě hitem, a tak jako se stala spousta věcí jako nějakým samostatným prostě nástrojem, který jsme se všichni naučili využívat a je to prostě jenom platforma, zatímco všichni věří, že to prostě změní svět a tyhle věci nějak svět změnily, ale jakože by se země koule točila na druhou stranu, to se nestalo. A u blockchainu takový pocit občas jako mám, že to tak zaznívá. Děkuju. Mm-hmm. Já mám na to názor takovej, že každý období v historii prostě má určitý momentum, má určitý nástroj, který nás posune dopředu. Ať už je to prostě pára, ať už je to elektrika, tak jsem přesvědčený o tom, že v té době informací, v té digitální době, je to, co dokáže ochránit ty data. Ochránit ty opravdový nositele toho, té hodnoty, které dneska jsou. A to, co to dokáže, z mýho pohledu, je ta kryptografie. Blockchain je jenom jeden z aplikací té kryptografie. Digitální měny, které jsou na něm postavené, jsou zase jenom další z nich. Šifrování, který dokáže ochraňovat vaše data tak, že není technická možnost, aby někdo vlastně vstupoval k těm vašim informacím, k tomu vašemu know-how. To jsou určitý implementace toho momentu, kdy vy chráníte ten základní asset, a to je to, že máte nějaký know-how, nějaké informace, které jsou pro vás prostě klíčové a potřebujete mít kontrolu nad tím, kdo k ním přistupuje, jak to dělá a co se s nima děje. Takže pro mě je blockchain jenom jedna z kostička Lega, která je postavená vlastně na tom, že to je nástroj, jak chránit vlastně to, co dneska má to největší hodnotu, to jsou ty informace, to jsou ty data. Jestli můžu k tomu něco dodat za nás, za toho, kdo blokuje veškerý pokrok, to znamená stát, tak ta myšlenka, že můžete vyřadit prostředníky, že nepotřebujete nikoho uprostřed mezi dvěma stranama, který by vám konfirmoval, potvrzoval, který by vám dával tu garanci, jakože, že nějaká transakce proběhla, ta sama mně přijde, že jako má transformativní rozměr. Nesmí existovat ty prohibitivní náklady, jo, které jsou s tím spojeny. To je mimochodem podle mě jeden z hlavních důvodů toho, proč
proč zatím neznám nikoho, kdo by opravdu en masse používal tuhle technologii v tom masovém bankovnictví, které je pro ty miliony, jo, nebo desítky milionů. Protože ty náklady zatím použití té technologie umí být prohibitivní, ale jinak jo, určitě transformativní. Já jsem přesvědčený o tom, že ta technologie, a je to i vidět, se posouvá. Určitě, se toho dotknul, že prostě, jasně, máme tady Bitcoin, přišel určitě. Lightning Network, který dokáže řešit problémy toho, že je to rychlejší a využívá nějakým způsobem chytře smart kontrakty na to, aby transakce probíhaly rychleji, aby byly za menší náklady a tak dál. Takže to, že dneska je ta technologie nějakým způsobem pomalá, na tu potřebu, teda, o které tady mluvíme, to neznamená, že taková bude i zítra. Ne, já souhlasím, jediný nevyčerpatelný zdroj je lidské poznání, takže určitě tak. To znělo skoro jak závěrečné slovo. Ne, to je pravda. Určitě se ale blížíme do závěru. Čekají tam na nás ty skutečné jednohubky. Je tady ještě nějaký dotaz, který by jste chtěli? Pojďte mi jenom říct, chcete ještě dotazy a povídat, nebo už to rozpustíme do volné diskuze? Bez. Už byste pomalu rozpouštěli. Dejme ještě šanci dvěma dotazům. Vy a vy, že jo, jsme měli takhle v tomhle pořadí. Ne, tady kolega se hlásil dřív, tak dám vám příležitost. Dotaz na pana Hampla. Dneska existuje svět měn a svět kryptoměn, ty se moc neprolínají. Mě by tak jako jen tak pro zajímavost zajímalo, jestli teda jste o tom trošku uvažovali někdy, co by se stalo, kdyby nějaký stát přijal nějakou kryptoměnu jako svoji měnu. A mělo by to nějaký vliv třeba na ČNB, na její pojímání kryptoměn, že by třeba začali tuto konkrétní kryptoměnu pojímat jako měnu a tak dále. Mělo by to nějaké další důsledky? No, nejsem si vědom toho, že by kdokoliv v komunitě centrálních bankéřů uvažoval o tom, že by zavedl jako tu fiat, jako tu nařízenou měnu některou z existujících kryptoměn. Nicméně jsem si dobře vědom toho, že celá komunita je plná úvah o tom, jak použít v novém hávu hotovost, která by měla podobu nějaké kryptoměny vydávané centrální bankou. Jmenuje se to Digital Money of Central Bank. Je to něco jiného, ale prosím, definičně je to něco jiného než kryptoměny, tak jak se o nich tady bavíme, které jsou vesměs decentralizované, nejsou řízené žádnou centrální autoritou, a nemají sloužit jako oficiální nařízené platidlo. Tento koncept použít v jiné podobě digitální měnu centrální banky, na tom naopak řada centrálních bank pracuje. Nejdál jsou Švédové, Norové, Velká Británie ho zkoumá vesměs. A často, když vám teďka řeknu, že jsou země, které takovouhle digitální měnu jako alternativu hotovosti zavedly, tak často jsou to země, jako je Tunis, teď o tom uvažuje Libanon, některé země v Jižní Americe, Venezuela, a myslím, byla ještě Kolumbie. Často dělají tuhle úvahu z takových nezáviděníhodných důvodů, že mají hrozně dolarizované nebo eurizované ekonomiky a nikdo nechce tu lokální měnu používat. A ty centrální banky lokální přemýšlí o tom, jak zatraktivnit použití domácí měny tím, že hotovost nahradím konceptem digitální měny i nějaké ála kryptoměny. To je, ale rozumíme si, je to trochu něco jiného, než že by se někdo rozhodl, že zavede na svém území Bitcoin jako univerzální platidlo, ve kterém by se platili nakonec i ty daně, což je vždycky to, na čem skončí ta možnost žít mimo oficiální svět. Takže logická otázka, jestli my o tom uvažujeme taky, teď shodou okolností příští týden tady pořádáme takovou velkou akci u nás v ČNB, kam přijede řada lidí z celého světa, i Ben Dyson, šéf tohle projektu Nových peněz Bank of England. A my, upřímně řečeno, ne v našem kontextu, protože my nezažíváme to, co třeba zažívají Švédové, nebo to, co zažívají Norové, a to je téměř úplné vymizení hotovosti při běžném placení. To znamená téměř úplná ztráta vazby mezi vámi jako konečnými uživateli peněz a vlastní centrální bankou. Vy když máte hotovost, tak to je, hotovost je nějaká obligace svého druhu, kterou vy držíte jako
jako koneční uživatelé peněz. A když ta hotovost zmizí, tak jediná vazba, která vám zůstává na centrální banku, její peníze, je nepřímá skrze komerční banky, skrze běžná depozita, vklady. Takže jsou země, které díky tomu, že je tam třeba použití hotovosti už pod 2%, na 1% všech peněz, což je Švédsko, uvažují o tomto konceptu. Ale to je, znovu říkám, společné s kryptoměnou to má to, že je to digitální, ale mentálně je to něco úplně jiného. Ale i tady se můžete dočkat řady překvapení i od centrálních bankéřů, myslím si. Říkám, o tom, že by toto někdo dělal, nevím. Spíš je to tak, že země, které mají nějaký problém, ať už s vývozem kapitálu, nebo s nestabilitou toho prostředí, hledají způsoby, jak kryptoměny zakázat a omezit. Typická je Čína, kde kryptoměny sloužily dlouho jako relativně jednoduchý nástroj na vývoz kapitálu v zemi, kde jsou striktní kapitálové kontroly. Pořád existuje pravidlo, že pokud chcete vyvést nad $50,000, potřebujete svolení strany. Bez toho nemůžete, tak takovéhle zemi je samozřejmě hledání alternativ pro to, jak použít nějaký systém na vývoz kapitálu, je strašně rozšířené. Takže nejenom, že je tam nejvíc těžařů, nejenom, že se tam je nejvíc investované kapacity do těžení bitcoinu, ale je tam taky nejvíc toho použití na vývoz kapitálu. Já bych řekl, země, která se dostane do stavu, že potřebuje ne zavádět, ale omezovat použití, drtivě omezovat použití kryptoměn na svém území, má nějaký problém ve svém nastavení a ve svém peněžním systému, řekl bych. Jo. Takže v tomto slova smyslu já jsem i v klidu, já říkám, dokud budou centrální bankéři relativně dobře dělat svoji práci a vy budete relativně v klidu používat ty peníze, které používáte a nebudete o tom moc přemýšlet, tak nebude ani moc poptávky potom hledat spontánně ty alternativy. Takže hodně je to o nás. No. Míň bych řekl o Bitcoinu. Moc děkuji. Poslední dotaz dnešního večera. Dobrý den, Ondřej Kožina, T-Mobile. Mám dotaz taky na regulaci na pana Hampla. Chtěl bych se zeptat, vy jste vlastně naznačoval, že v Čechách ta regulace asi přijde později nebo vůbec, ale Evropská unie asi bude dřív. Nebo přijde s nějakou regulací a jestli tušíte nebo diskutujete, v jaký je to fázi, nebo vlastně co připravuje Evropská unie, ano, jak to vypadá? Ano, jak jsem říkal, ty myšlenky na straně Evropské komise, Evropského parlamentu i některých členských zemí existují. Existuje v tuto chvíli obecný záměr Evropské komise věnovat se tématům kryptoměn a možná přinést nějaký legislativní návrh. Není jisté, že přijde, není jisté, kdy, a už vůbec není jasné, co by bylo obsahem. Ale ty myšlenky tady jsou. Já můžu tak maximálně říct, že pokud něco takového vznikne, tak to bude až po listopadu, kdy mi končí mandát v České národě. Doufám, že nebude revoluce. Takže poslední otázka ode mě k vám. Otázka byla kryptoměny hot or not. Tak kdo z vás zvažuje ve svých biznisech, ať jsou vaše teda, nebo pro někoho, kde pracujete, využití blockchainu, kryptoměn a podobně? Zvedněte, prosím, ruce. OK. A kdo z vás je už používá? Výborně, 4. Takže já si z toho dělám závěr, že určitě hot. Nicméně tady spíš, řekl bych, stále více otázek než odpovědí. Trocha kritické diskuze určitě pomohla. Já vám moc děkuju za fenomenální vystoupení. Děkuji.